jste byl u lazebníka, nebo co, pane Odvar, že jo? Vypadáte výborně. Mě to bude až rušit během toho. Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je moje milá kolegyně Adéla Gondíková. Dobrý večer. Dobrý večer, Adélko. Takže já jsem se dočetla, Honzíku, že máte za sebou veliké jubileum životní. To slovo mám velice ráda, jubileum, to připomíná takové mauzoleum. Ale jubileum je pobočka mauzolea, to je vedle většinou. A tak jsem si rozhodla, že vám tady upeču, protože co přineste jako za dárek. No tak to je krásné. No ne, tak protože on člověk řeší pořád ty kilogramy, že jo? Já jsem si tak říkala, že vlastně čím vám udělat radost? Ne, podívejte, tam je jedna zajímavá věc. Čím jste starší, tím víc se stejný přání mění jenom ve výslovnosti, protože i vám jistě, která jste měla nedávno jubileum. Taky jsem měla jubileum. No. Přejou vždycky hodně štěstí, zdraví, spokojenosti, ať se ti daří a takový. A čím jste starší, tím víc se pak říká hodně štěstí a zdraví. No, a to zdraví se říká proloženě, protože je vidět, že jako je ho máte na vlásku v podstatě. Právě. No, ale já vám k vašemu jubileu, na rozdíl od toho vašeho pigidonu, dám pořádnou kytici, Adélo. Teda děkuju moc krát. Ador. Toto je pro mě. Já to s váma myslím dobře. Někdo rád dává, dvakrát dává. Já jsem si říkala, že to bude jenom taková jako tečka. Nemusíte to zavírat, to můžete ochutnat, protože to je strašně dietní. Je to malý a dietní. Já jsem četl o tom preseti deprimovaným, že jedlo kolu a sušenky, tohle je taková sušenka. Podívejte se, tady máte dort, s tím se budete doma s manželem potýkat třeba celý týden. Jsem trošku zahanbená. Můžete pozvat i nějaký lidi s patra. Tak ale vám bylo, můžu vám to zase vrátit? Já vám to sem zatím dám do úschovny, pak si to vezmete i ten dort, budete si muset na to vzít. Ale já jsem si říkala, že čím vám udělat radost, myslím si, že jídlo je vlastně pro člověka, hlavně pro chlapa jsem zjistila, že vlastně to jídlo je nejlepší věc, která vám udělá radost. Takže já jsem nejen, že jsem vám upekla, ale já jsem vám udělala i takový jako pohoštění, chlebíčky, abych vás naladila na ten krásný rozhovor, který spolu povedeme. Ne, ale takhle. Jídlo je dobrá cesta, Adélo. Je jako nejlepší. No, je pravda. No. Pojďme se podívat, jestli tam bude 5 letech blábolů, tak... Ne. Můžete začít, kde chcete, já můžu vám začít, to vysvětlím a můžete to i ochutnout. Ale, tak tady máme paštičku. To už je regulérní žračka, no tak to je krásné. Tak to děkuji pěkně. Jo, no ne, ale že vám jídlo udělá jako největší radost. No v podstatě jo. Nebo co jste dostal za dárek k těm kulatým jubilejním narozeninám? Ne, podívejte, největší dárek bylo, že jubileum skončilo. No. Jubileum je skutečně mauzoleum. No, to je strašně dobrý. Ale já teď nemůžu jíst. Proč? No, protože já kvůli zdraví musím jíst velmi přiměřeně, že? No, teď jo. No, tohle jsou už regulární dárky, to vám děkuju moc krát. Je to hezky udělaný, protože to vlastně 5 chlebíčků. To jsem dělala já dneska celý den. To zabere asi takový ten papírový tácek jeden, ale byste to tak hezky nazdobila. Já jsem si říkala, že to udělá vám prostě radost. Ne, to vám moc děkuju, je to krásné. Dokonce bych řekl, že to ještě větší nápad než dar. No ne, tak přece vám tady nepřinesu celou svíčkovou, nebo... Choděj takový hosti. Jako, že přinesou celou kachnu, zelí, knedlíky. No, přijdou hosti a přinesou opravdu žrádlo. Ale tak joky máme taky rádi. Děkujeme. Já tenhle musím dát někam jinam, protože já bych přes něj nebyl vidět. Ale ten je opravdu velikánský, to je krásný. To bych tady byl zbytečně. Tak, to si pak vezmete, jo? No, ale tady máme talířky, jako. Tak to já vím, ale to trvá 4 hodiny, než jo, to dobře. No, k tomu, já jsem potom byl úplnej dortu a přesycenej. Ale já jsem koukal, že to jste si dala k narozeninám, nebo to jste si dali k narozeninám. Vy jste byla v Americe, že jo? No, byla, no. Dlouho? 3 týdny. No, to je dlouho. Jo.
No. Takže když jste to... Nechtěl jste to, moje kluci mají. Nedojímá. No. Jak, to by takhle mohl přijet s houskou jednou. Jak s těma pěti chlebíčkama. Ale ta bábovka je jablíčková s voříškama. Ta já je fakt dobrá. Já si to všechno dám, nebojte jo? se. No. Ano, musím to rozložit trošku v čase. Dobře. No ale počkejte, ale no. Vy jste nebyla na takový tý, vy jste nebyli na takový tý cestě, takový tý klasický New York, Los Angeles. Vy jste tam někde courali po celé Americe, ne? My jsme byli po národních parcích. A bylo to strašlivý vedro, úplně strašlivý. To, co si jsou... tady dovedete představit, že bylo velký vedro, tak vůbec nebylo vedro. To, proti co bylo tomu, tam. Co jste tam měli? No, bylo tam 55 stupňů. No, na jihu jste byli někde. V Detveli. Mm. 55 stupňů. 55, no. To bylo, to se prostě vyjde z auta, začnou vás pálet jako nárty, potom lejtka, pak začnete poskakovat, pak říkat, ježiš, to je vedro. A představte si, jako když jste v sauně, byl jste někdy v sauně? Chodíte? Byl, já to nemám rád. Jo, no, tak... Tam je vedro. Tak přesně tak, no, tak to je. Pak si představte, že do vás někdo fouká fénem, úplně vařicím, a říká, běž se projít. A vy říkáte, jo. Tak jo, to není problém. Takže potom se 2 hodiny dáváte dohromady v tom autě, v té klimatizaci, a pak zase vylezete, abyste měli ty hezký fotky. No. A tam bylo celou dobu takhle vedro? Celou. Celou dobu? Jenom potom v San Francisco bylo 16, tak to jsem si šla koupit zase mikinu, až mi byla zima. Ale byla jsem se podívat na Alcatrazu, to já mám ráda. Alcatraz. No. Alcatraz, ten byl skvělý. No dobře, ale vy jste jeli teda národní parky, no tak to jste jeli přes půl Ameriky, že jo? No ono se to tak zdá, ale ještě jak potom vidí tu mapu, tak jsme vlastně tak jenom kroužili, no. Ale asi 5000 kilometrů. No, to je ono. To bylo bezvadný, hodně, no. Ale člověk tam tak jako málo spí, protože jednak první týden nemůžete spát, pač máte ty ten časovej, že jo, posun. Takže si v noci říkáme my Češi jetlag. Jetlag, přesně tak, no. A navíc v těch hotelech jsou ty klimatizace takový ty veliký hranatý a ty dělají šílený bordel. Jo, jo, to je řev. Takže jo. Vůbec nemůžete spát. Takže vy nespíte vůbec a ve dne spíte v tom autě. Jo, se když se máte koukat, dívat, tak... Tak se vám chce hrozně spát. A pak, když přijedete domů, tak to máte zase dalších 10 dní. Takže vlastně celá ta dovolená je měsíc a půl a pořád nespíte. Dobře, no ale tak vy jste si to, pánové, a on jel i bratr? Jel bratr s manželkou a můj manžel a já. 4 jsme byli v tom autě. No ale tak... Bratr i manžel, oni jsou takový ty... Tak bratr ten běhá bez ustání. No ne, tak tam neběhal, pozor. Ne, tam... ne, ale ten jinak neumí už chodit, ten jenom běhá. No, ne, já bych neřekla, že běhá, on utíká. Utíká, no, ale pořád. Strašně rychle. No, ale no, pořád. No, když pak vypadá, že něco ukrad. No. Nefak? To je hrozná rychlost. No. No, ale tam nic nedělal teda, protože v tom vedru to fakt nešlo. No, ale Jiří Langmajer, váš manžel taky leze na hory nebo leze něco? Leze no. Což on je? Si chce něco tak asi dokázat ještě, že to zvládne. To je ono, my co jsme jako už dokázali, jak jsme v nížinách. Ale jinak, Adélo, prosím vás, vy jste pracovně v plném varu, že jo? Divadlo, rádio, no, moderujete. To... vy vlastně zvládnete všechno. Já bych řekla, že možná jo. No, a já bych řekl, že dobře. Ne, to se vám zdá. A to je takový jenom zdání klame, to jenom tak vypadá, taková skořápka. A proč? A proč to říkáte takhle? Protože mi to přijde normální. No ne, tak ale... že chodím do práce. Vy taky chodíte do práce. No, já ráno vstanu, já jsem do práce. Říkal, že vám to jde dobře. Že mi to jde dobře. No, no tak to je třeba... To je rozdíl, než chodí do práce. Třeba někdo takový někdo názor, chodí ne? do práce a jde mu to tam blbě, že jo? Jo. No, ale to není váš případ. Tak to vám tedy mnohokrát děkuji, zdali si to myslíte. Ale brácha je na to taky šikovnej a myslím si, že je tak jako ne úplně využité, jak by mohl být. Speciálně v rádiu, ale i v televizi, když dělal to cestování a takový, to dělá moc dobře. A mě jste slyšel v rádiu? Slyšel. A nic. Dobrý. Tak jo. Podívejte, v rádiu, já rádio poslouchám jenom v autě. Mm-hmm. Jinde nevím, proč bych poslouchal rádio. Ale v autě. A mně stačí, když nemrckujete. Mm-hmm. To mně stačí, což vy nemrckujete. Mm-hmm. Jak dělají ahoj, tak jsme tady s Jarouškem. A Jaroušek udělá ahoj. A už to ladím jinam. Jo. A to vy neděláte a to v našem brácha, pořadu tak... ani moc nejde, bych no, jak to ve vašem pořadu? Že no tak já tam dělám rozhovory jako vy, tak kdybych já tam... No proč byste nemohla mrckovat, oni taky dají rozhovory a mrckují. Kdybych tam měla nějakého vědce. Oni jsou tak roztomilí a tak jako promaštěný tou láskou, nebo co to mají, že vám to úplně teče z toho repráku. No, ujedete 100 kiláků a máte mokrý kalhoty. Tak je pravda, že v tom jako, nevím, já si to nedovedu představit, když bych tam měla třeba nějakého kamaráda dobře, tak bych taky jako tekla. Ale když bych... Když
Pošlete vám třeba nějakého lékaře nebo vědce. Kuci tady budeme stříhat, jo? No ne, ale když to mám nějakého vědce, povídáte si o nějakého... Ne, to já mám rád, tak, ale já mám ale rád. Tak to bych nemohla na něj dělat. Ahoj, dobrý mohla, den, wow. To oni dělá, ne, to oni, to byste koukala. I když takhle vykají někomu. No, když já, tak oni to není jenom rádio, to třeba poslouchám, to jsou podcasty třeba. Mm-hmm. Tak to dělá. A oni mají pocit, že to je posluchači příjemný a možná je to posluchačům příjemný. Mně ne, ale možná jiným jo. Takže to taky takový živý asi. No ale vy to neděláte, což je první předpoklad a základ pro mě jako posluchače. Pak jsou jiný posluchače, ty třeba mají rádi tak, no. A brácha to taky nedělá. Nedělá. No a v divadle taky nemrckujete? Tam trošku jo. Tam trošku jo, no, no, tam no. Se neovládnete. No jo. Je to takový. Oni se lidi zasmějou, no. Tak přidám no, jo. Přesně, no to jsem přesně já. Jo? No, no, no. To bych vás zabil, no. To myslím, že jo. Jo. Ale měli bychom spolu něco naskoušet, já myslím, že by to bylo dobrý. To nevím. A jo. Ne, jako máte to... jenom to jedno představení pořád. Jak jedno? To je na Hněličku. Na Hněličku už asi 15 let nehrajeme. Jo, hráli 25. Počkej, vy máte hezký přehled o divadle. No ne, počkejte, ale to, já myslím, že to pořád hrajete. Ne, prosím vás, kdy jste si naposled o mě četla? Jenom tam psali ty narozeniny, to jubileum. A jubileum, to ne, jsem, my jsme hráli na Hněličko 25 let. No to vím. No ale to je o tom, to je hra, kde jsou určitý vášně, který jako pak už to vypadalo, že jsou to vášně v domově důchodců. Takže to vypadalo, že tak to je nějaká něco jiný. Patologická sebranka. Ale jako s dovolením já vystupuji v muzikálech, jako Šíleně smutná princezna, viděla. Saxána. To jsem viděla. Jo, takže nedělejte zase, jako ne. Já jsem přešel úplně z činohry do muzikálu a do činohry se nehodlám vrátit. Vůbec. Vůbec. To vás nebaví. Nebaví. A to je hrozná škoda. Protože v činohře v šatně je to hrozný. Jak to? Tam sedí starý chlapi herci a koukají. No, tak si musí... Čekají na jubileum. Ale v muzikálu no. Tam lítají holky, baletky, tam kampeny, mladí kluci, kapela, to je svět jako trošku no, tak na ale díky. Když si napíšete hru nějakou... A proč bych si ji psal? Že jste šikovnej. A já si ji nebudu psát, já se nechám tak angažovat a je to krásný. A nemám na krku tu starost, jaký to je, a jestli je to blbý. Jestli... Tak nebylo to blbý, že jste to hrál 25 let. No nebylo to. Dobrý. A když si tam napíšete mladý herce, který nečekají na jubileum? My jsme začínali jako mladí herci, kteří nečekají na jubileum. My, když jsme začínali na Hněličko, tak psali hraje Ivana Chýlková a další. A další no. Byla Holubová, Klepl, Kraus a tak. Nikdo neznal. No, vidíte. My jsme jeli na Ivanu takzvaně, no. Tak někdo to prodávat musí, že jo? No, teď bude, no. Ale ne, ale muzikál mě okouzlil v tomhle ohledu. No, tak to chápu potom. No. No. Je pravda, že ten muzikantský výkon tam není jako tak... Ale jo, mně to přišlo v pořádku. Jo. Byl jste perfektní. No. Já myslím, no. A, vy, ne, a co opravdu. Vy si nedáte muzikál? Já hraju Slunce, seno, jahody. Slunce, seno, jahody, jo, to je v Karlíně. V Karlíně. No to je já teď hraju. Nový. No, tak už rok to hrajeme asi sezónu. No. Je čerstvý docela. To hraju, to je dobrý. A tančíte tam taky? Samozřejmě. Já taky. Já vždycky a všude. My jsme si spolu mohli udělat nějaký hudební číslo. No mohli, já vám to říkám pořád. Já bych přehrávala, vy byste mě peskoval. Já bych podehrával. A tím by se to vyváželo. No. No tak to se na to těším. Adéla Gondíková.